Zdravíčko, pařmení. Tady je Balajka a opět vás vítám u další videíčka ze hry Call of Duty Black Ops 3. Dneska se podíváme opět na multiplayer, jako vždycky. A jak jsem dával videíčko předtím, ohledně těch částí a těch variant v tom playlistu, tak dneska se dáme video na variantu Free for All. Takže jdeme na to. Takže nám to vyhledá. Jo, hraje se maximálně v 8 lidech. Takže je to vážně rychlý. Jo, tak vidíte, už u Zbeně Kuda, už mám maximální prestiž, 2 hvězdičky. Takže teďka jedu na tu poslední hvězdičku. Ať ji mám dokončenou. Jo, Kuda. Vesper, tak ten taky. Jo, Kudu mám už na maximum, už víc ani nejde. Vespra teďka jedu, takže jsem se docela pohnul daleko. Takže jdeme do hry. Opět začínáme na Nuketown, to je opravdu velice rychlá hra. Rychlá mapka, tam jako... To je strašný nářez, ty vole. Jo. Tak pojď, kuňa. Tak dáme Vespra, jdeme na to. Tak jako fakt frčí tady tato mapa. No, je to do 30 kg, jak jsem říkal. Jo. A nebo maximálně 10 minut, když nedáš 30 kg, ty vole, tak... Tak je to... maximálně 10. Jo, dá se zase tady často stává, že tady ti frajeři kempí, jo, takže kurva, jako třeba tady ten odsas, jo, takže bacha na to. Jo, dopr! Lolec. Jako... Ej, bych se možná hodil možná i trošku jiný perky, než mám teďka. Takže to asi blbec budu muset upravit v další hře. Zas, zakempenej, ty vole, s páčidlem, skurvenec. To je prostě, ale to je normálně na klasiku běžný, jo, ty vole, a to si dávejte fakt bacha. Já to teda říkám, ale sám si to bacha nedávám. Ale... Jo, každý prostě někde někdo je, jo, číhá. Jak já říkám, načekané. Ty vole! Hulibrk! Chcipni ty šmejde. No, tak zase vole chcipnu já, ty vole. Já se taky asi někde stoupnu normálně lidi, já seru na to jako. Ty vole. Budu ty pobíhat po mapě, jak zběsíle a furt dostávat hlavy, ty vole. No, nasrat. Ne, tak to jinak jako, že jo. Jinak nejde, jako. Oh, hlava nádherná. Oh, druhá. Ah, lol. Wow, wow, wow! Ježiši, jak to už jsem nestihl. Ty šuline. Ty, já už jsem zase prostý, jako, za to se fakt omlouvám, ale au! A to vždycky člověka dokáže normálně zvednout ze židle. Uj! Do prdele. Takže pan Kemper s páčidlem, že by se konečně umoudřil. Nebo si to tady furt dřímá. Nebo mi měl na druhé straně, ne? To jsem byl, ne? A
ale já si možná trošku spočnu. O. Dupenzí. Kde seš? A ten to obíhá. Ha, ha, ha. Obíží ho, kamaráde. Juj, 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 juj. To nic. Jo, někdo má max. Pěkně to tam zarosekal, ty krávo. No, 11, 11, no, žádná slava. No, takže takhle jsem vám ukázal asi, jak vypadá Free for All, prostě všichni proti všem. Samozřejmě já teď si uvědomuji, že ty moje perky, které já mám, tak jsou dělány úplně na jinou hru. Na tu Sash of Destroy. Takže jsem to teďka moc nevychytal. Myslím si, že tady by se hodilo, já nevím, jo. Úplně jiný perky. To nám tady zatančí. Na pomeranči. Takže asi takhle, no. Takže děkuji za pozornost a budu rád, když budete dál sdílet a lajkovat videíčka. Jsem za to vděčný. Mějte se, čau.